Ahoj, David Eurunner. Tak rok se s rokem sešel a já vás zase zdravím z jesenického maratonu. Tentokrát teda nepoběžím maraton, ale půlmaraton, ale doufám, že si to užiju i tak, takže pojďte se mnou. Tak na začátku je takový mírný, za to táhlej a dlouhý kopeček nahoru. No a hned po výšlapu nás čeká kopeček dolů. Čtvrtý kilometr, nádherná pasáž tady, rovinka, člověk si trošku odpočine a připraví se na ten pořádný kopec před Švýcárnou. Tak, tenhle kopeček je výživný. Má jenom 100 metrů převýšení, ale člověk na něm nechá hodně potu. 5,6 km, první občerstvovačka a Švýcárna. Tata! Pojďte! Teď od Švýcárny k Ovčárně jsou to 3 km po asfaltu, nebo po takovým teďka kamenitým, rozbitým asfaltu a potom po asfaltce. No a pak nás čeká stoupání na Petrovy kameny a to je záživný kopeček. Petrovy kameny máme za sebou a čeká nás teďka běh tady po hřebení nějakých, já nevím, 6 km, než to začne klesat dolů u ztracených kamenů. A tady po tom hřebení je to pořád mírně nahoru, mírně dolů. Čtrnáctý kilometr a teďka tady ten běh po hřebení je pro mě jedna z nejkrásnějších pasáží tady toho celého běhu. Jo, je to takový, není to nějak ohromující, je to takový kouzelný. A mám to tady hrozně rád. A právě přesně kvůli tady tomu mám jesenický maraton jako jeden z nejoblíbenějších běhů vůbec. A proto se sem tak rád vracím. Jasně, je to ta pasáž po silnici, která mi úplně nesedí, ale tohle to plně vynahradí. Podívejte. Blížíme se k Jelení Studánce, poslední možnost občerstvení. No a pokud žurá do cíle, ještě nějakých 4,5 km.
2 km do cíle a 10 dolů. A tady je to celkem náročný po těch kamenech. Kilometr do cíle, tady už nás žádný překvapení nečeká, takže jako vždycky to bylo nádherný a stálo to za to, takže super, příští rok zase. No, každopádně díky moc za sledování, mějte se fajn, jestli se vám video líbí, nezapomeňte dát lajka a odebírat kanál a na viděnou příště, ahoj.